Počkat, ne, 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 ne. Čabas lidi, já jsem Laté a vítám vás u dalšího dílu Mafie dvojky. Tentokrát to bude dobře strávený čas. No a po ukázce na začátku bych vám chtěl něco říct, takže uvidíme, jestli by nám, nebo nevím, jestli nám pojede zvuk na začátku, jelikož u těch ukázek, těch lepších ukázek nám to moc nejede na mým komplu. Tak vidíte, že tady máme kapitolu 6, dobře strávený čas, bude to asi v Itálii jako kde jinde, 26. února 1945. No a nejede nám zvuk, možná to bude tím, že mám špatně nastavený rozlišení, to může být taky tím. Protože jinak mě to jelo, jelo mě to fakt dobře, ale samozřejmě při natáčení asi to pěkně na hovno. No, jak, tak jak vidíme, jsme někde ve vězení, někde v okrese. No a jsou tady jaksi krásně rozdělení, no. No tento, ty brďo, co si mě fotíš? No, tady neposraný. Tady neposraný, ty jo. Co pak? Neumíš anglicky? No, co mileš? O, tam ten má pěkný sociáček. Tobě se to snad líbí, teď se zvedni a padej zpátky do země. Prosím, ne. Makej. Hej, frére, prosit můžeš, ale tak... to opakovat. Zpátky do řady. No nás ještě zmidli, by ti to nestačilo. Co je, vole? Co jsi dělá prdel? No, však už jdu, v klidu. Tak, tady jsme při rozdělování věcí, nebo rozdělení věcí. No a asi půjdeme potom se převlíct a rozdělit se do cel. Otoč se doprava. Ta druhá prava. Teď mě poslouchejte, kreténi. Jmenuji se kapitán Terence Stone a tohle je moje vězení. Jste uvnitř? Protože se venku nedokážete chovat jako normální lidský bytosti. Nepleťte se. Vaše prdele jsou moje a budete dělat, co říkám. Jinak toho budete secakra litovat. Naserete mě a budu vás jebat do prdelí celý den obuškem. Poslali vás sem, abyste se rehabilitovali. A my vás pořádně zrehabilitujeme. To si pište. Fajn, debilové. Pustíme vás na chvilku, jen abychom vás mohli umejt. A teď do řady za mnou. Jo, ještě nás oholí samozřejmě. Vítejte v salonu, dámy, budou z vás ze všech úžasný krásky. Hej, já taky. Vždyť na hlavě nic nemám. Zavři hubu, plešouné. Zavři hubu, plešouné. To je hláška dne. Nebo spíš tohohle dílu. Minule byly lepší. Fajn, tak do toho. Hej ty debile, kurva, dělej, co se ti řekne. Ty vole, ještě jenom na mě šáhneš, vole, tak tě zničím. Hejzle jeden. Poslouchej bachaře, jdi dál chodbou, nemůžu je zmlátit? Asi ne. Hele, Hezoune, pokud nebudeš dělat, co ti řekne, vrazíme tě do díry. Počkej, jako to mě říkáš mě, který tady je úplně v klidu. V klidu jsem tady. No a jak vidím, tak tady jsou jenom dva druhy strážných. Jedni staří, jedni tady ti takový mladší, se mi zdá. No. Nic moc, no. Tak jo, ty smrdíš zas. Tak jo, lehnem si zde. Tady je naše cela. Útulná, tady máme hajzl. No, to je nečistě, nebo, to je rozumně čisté. Tak, lehneme si na postel, použij postel ve své cele. Hele, krysa, nebo potkan, nebo co to je. Tohle měl být můj domov na dalších 10 let. Vypadalo to pěkně, ty vole, tvérk. A smrdilo to ještě hůř. Tvérk to. Radši bych kličkoval mezi německýma kulkama v Evropě. O 3 dny později, dlouhá doba.
Po třech dnech plných úžasného čumění na zeď jsem dostal zprávu od Joe a měl jsem kontaktovat chlapka jménem Leo Galante, který by mě tady prej mohl pomoct. V base se nedá přežít na vlastní pěst. No a teď bychom měli mít chvilku čas, takže co bych vám chtěl říct? No, jako první bych vám chtěl poděkovat za podporu s lajkama a tak dále. Doufám, že vás tahle série baví. Pokud ano, určitě dejte like nebo odběr. Budu za to moc rád, budu vědět aspoň, že se vám to líbí. Kde bych tady našel Lea Galanteho? Vypadni, nech se naseru. No ty jo. Ty jo. Ha! A rozhodně počkejte na další díly, budou rozhodně zlepšení. Jak se týče grafiky nebo tak, ale ještě jsem určitě na začátku. Jsem na začátku, takže jako zlepšení budou. Kočka, tady je nějaký borec, co si hraje se psem, tak se nemusí ptát. Hele, hledám Lea Galanteho. Nevíš, kde bych ho našel? Zmiz, hajzle. Hlaste se v kuchyni. Právě tam začíná šichta. Co? Zmiz, hajzle. To jo. Začíná vám šichta. No, netváří se. Tentokrát skončil na ošetřovně. Co pak natrhli mu prdel? Ale tady tohoto bychom se mohli zeptat, ten na hlavě nic hledám nemá. Hledám Lea Galanteho. Táhni kurva do prdele, Bělouši. Klidně. Ale co tady ten? Hledám Lea Galanteho. Hledám Lea Galanteho. Táhni do hajzlu. Aha. Co ty? A jo, starý děda, furt hraje šachy. A jo, starý děda. Furt hraje šachy, dobré. Tak jdeme na to, jdeme se podívat za Leem. Nějaký starý páprda. Logan, to je starý muž, který hraje šachy. OK. Já tě znám. Yeah, O'Neill. Ty seš ten skurvený Talian, co byl s Barbarou v klenotnictví. V týhle pekelní díře se kvůli tobě. Skončil jsi za mřížema, protože seš debilní šílený hajzel. Víte, chlapi, se napiju kapička. Bůh fakt existuje. A posraťte se, ty talianská svině, abych se ti mohl pořádně odvděčit. Slabý, hej. No nicméně tady toto s O'Neillem. Vypadá zajímavě. Tady je jedno, jak to dopadne, protože tady ta scéna není moc důležitá. Tady si můžete nechat nabenčit, ale pak stejně přijde ten čas, kdy O'Neill zhebne, takže... No, tak už mě rozbí. No, zase jako nechci, abys mě jenom tak dával, jako v klidu, jo. Tohle bude snažší, než když jsem rval brambory tvý mámě. No, super. Vidíte, že prostě nic tady nehrozí. Slyšíš mě? Od sebe! Vypadněte! Oba dva půjděte do díry! Budete mít čas přemýšlet. Ale máme pěkně zničený nos teda no, takže to se stává při jedvačce. Zásnout! Nejlepší je ten dyk na stěně. O'Neill mi má levou hlavu, ale postavil jsem. Kybl, tam. Něco vám řeknu, v lochu tohle dík znamená dík. Mnohem víc, než by si někdo z vás myslel. Jo? O dva dny později, no, tak to už jsme tam 5 dní, ne? Nebo 6. Jak dlouho tam plánujete držet? Trvalo mu dlouho, než to pochopil. To se bude muset změnit. Bude schopný bojovat? Měl by. Chlapi ho po té rvačce na nádvoří moc nemlátili. Dobře, otevřete. Vstávej, Skaleto. Máš návštěvu. Jmenuju se Leo Galante. Prý si se mnou chtěl mluvit. Jo, jeden z Clementeho chlapů říkal, že vás mám kontaktovat. Prej byste mě mohl pomoct. Do prdele s Clementem. Jeho chlapům tady nepomáhám. Viděl jsem, jak se postaral o toho Irčana O'Neilla. Mohl bys být užitečný. Dal jsem mu jednu ránu, pak jsem se nechal, aby to bylo trošku rychlejší, takže... O to tady vůbec nešlo, jestli jsem mu dal nebo ne. Tak poslouchejte, chlapi. Tohle je Vito. Bude nám pomáhat. Pepe ho čeká velký boj proti O'Neillovi. Potřebuje sparring partnera. A co jsem viděl na nádvoří, ty seš na to chlap jako dělaný. No. Pomůžeš nám, chlapče. 8 rána jsem dole. A na oplátku budeš pod mojí ochranou. A kdo ví, možná se přitom i něco málo naučíš. Takovýhle nabíce nemůžu říct, ne. Nepamatuju se, že bych se ptal.
Fajn, chlapi. Tak tu show rozjedeme. Dneska budeme pracovat na protiútocích. Chci, aby z Pepe mu jednu napálil. Zkus mu jednu vrazit do té jeho velké huby. Uhybej úderu, jak jsem ti to ukázal. Pak využij setrvačnost a udeř sám. Fajn, chlapi. Tak do toho. No, tak když si má velkou hubu, tak to bude lehký, ne? Nevystrkuj tu svou zatracenou bradu! No, pohoda. No, je mám dobré. To. No, podívejte se na to. Hej, máme bojovat nebo trénovat? A co se má dívat? Změna plánu, panáčku. Kluk má v sobě oheň, takže teď si budete cvičit proti údery oba. Fajn, Vito, zkus to udělat znovu. Tohle se může někdy hodit, co? Většina chlapů si toho ani nevšimne. Tady Pepe. On není jako většina chlapů. Pěkně, chlapče. Pěkně. Ještě mám jednou. No, pojď, presi. Pojď. Ať ti můžu dát já. OK, tak já stej pošteluji trošku, no super. Tak. Tak a je to. Učíš se rychle, chlapče. Já vím. Fajn, chlapi, to by pro dnešek stačilo. Dobrá práce. Už od tutoriálu to umím. Jak blízko ses dostal ke Clementemu, Vito? Nikdy jsem ho neviděl, vždycky jsem jednal buď s Henry Thomasinem nebo Lukou Gurinem. Překvapuje mě, že ten buzerant Gurino ještě žije. Co jsi s nima měl? No, víte, udělali jsme pro něho pár fušek a Luka říkal, že nás vezmou do rodiny za 5000. Cože? Zasraný Alberto. Vždycky to byla svině. Takže to je víc než normálně? Jo. Tak o 5000 víc než normálně. Nemusíš platit, abys mohl do rodiny, Vito. Do rodiny tě přibereme, jakmile prokážeš, že jsi věrný, pracovitý a že dokážeš zvládnout. Však víš, život. V každém případě je tohle zajímavá zpráva. Až se tohle dostane ven, budou mít Alberto a Luka co vysvětlovat. Komu? Sakra. O to se nestarej. Promluvíme si o tom někdy jin. OK, až bude čas. No nicméně si můžeme seznámit ostatníma, tak jdeme na to. Dobrá práce s tím bobcem Omílem. Příště všem udělej laskavost a zlom tomu čurákovi krk, jo? Jak to jde sem, Vito? Chris, jak ti můžu pomoct? Dal bych si s někým pár kol, nemáš zájem? Kámo, nemám čas. Zkus tamhle Ala. Jo, ale asi tam ten, co boxuje, ale my si nebudeme dneska dávat nic. Nic si nebudeme dávat, ty nebudeš mluvit. Jak to, že starý Galante ví o boxu tolik? Nevypadá na to, ale za mlada bejval profesionální boxer. A sakra dobrý. No nekecá. Já jsem Vito. Prej dělal boxe volejma rukama. Chceš si zaboxovat? Ani ne, jsem rád, že tyhle boje organizuje. Okay. No, zeptám se ještě tady toho. Hej, jak to jde? Jak to jde, Vito? Já jsem Sal. Dobrá práce v ringu. Dík, ale nechci si zaboxovat. Winston nabízí kurz 2:1 proti Pepemu. Kdyby Pepe nebyl kámoš, vzal bych to. O'Neill je skurvená bestie. To je fajn. No, tak jdeme pryč. Jo, to jo. Dávej bacha, kam jdeš, kvajlo. Možná, že kdyby se zdíval, tak bys mě viděl, debile. Galante, bílej podvodník. Taky vás rád vidím, pane Wu. Podvodník? Vsadil si na vlastního chlapa a ten prohrál. Takhle to v téhle zemi funguje. Pak chce Wu odvetu. Myslím, že by se to dalo domluvit. Troufáš si na to, Vito? Číňan, dobře. Tak ať si přinese žebřík a jdeme. Fajn, Wu, budeš mít svou odvetu. A tentokrát žádný zatracený kung fu. Pohoda. Myslím, že kung fu nebyl by takový problém. Jsou rychlí malí mizerové. Nemá smysl zkoušet od začátku pořádné rány. Netrefíš se. No tak, co mám teda dělat? Zasáhni ho rychle a utahej ho, až bude oslabený. Přestane si dávat pozor. Ukaž jim, že na ně máš. OK. Hele, dostane mi to koláček štěstí, až toho Číňana sežere k snídaní. No, tak se rozsvíť se trošku, no, vem si hlavu. Ty si protřep trošku nožičky a jdeme na to. To bude rychlá volba. No, pohodka. Rychle ho zmlať. No, ty vole, já si myslím, že mi dáš takhle, velkou ránu. Aj, měl víc cvičit. No, v klidu, však pohoda. No, první rána těžká. První těžká rána. Ty mě dej už ránu taky. No pojď.
Wow. Bam, bam. Jeho mistr se bude zlobit. No, pohoda. Další. Do zubu hobby. No, další. Hej, co to děláš? Prohrát bum. Žeby? Kdyby to bylo tak fakt tak rychlý. To je brďo. To by se nestalo, kdyby použil styl tigra. No to ne, no. O týden později, no po první rvačce to není tak špatný. Už nám to ubíhá docela rychle. Tak co budeme dělat teď? Jdem na další zápas nebo co? Nebudem vymývat hajzly. Tak do toho, Skeleto, jdeš pozdě do práce. No jasně. Jdem utírat hovna tam někde. Následuj, bachaře. Tak tuhle my si vážně užijem. Vezmeme si štětku a zaboříme se do těch hoven, co tam mají v těch hajzlách. Ježišmarja. A nebo ne? Tak teďka si to ještě neužijete, vy prasáci. Hele, tady vy to má den volna, díky panu Galantemu. Na tohle si nezvykej, Skeleto. Dobře, pojď se mnou, Vito. Tak jo, díky moc. Následu Galanteho. Budeme chlapa. Ještě trénovat? Tak trochu. Uvidíš. Dobré ráno, chlapče. Čau. Dobrý, pane Galante. Dneska žádný trénink? No ani ne. Máme tady výzvu od Černých hub, ale nechci riskovat, aby mi zmlátili Pepeho před velkým bojem s O'Neillem. Takže chci, abys to vzal za něj. Bude to pro tebe pohoda. Dobrý trénink. Tak pojď. Myslím si, že tohle zvládnu. Když jsem vzal žluťáka, tak vezmu aj černou. Chlap, se kterým budeš nic pojímat, proti teda. Je silné hovado. Bojuje srdcem, ne hlavou. Musíš ho naštvat, pak si přestane dávat pozor. Ať na tebe můžu být pyšný, chlapče. Jo, v klidu. Bude úplně v cajku. Hele, mese. Skoro je mi toho bílýho hubeňoura líto. Musíš ho praštit, aby to cítila i máma jeho mámy. Doufám, že jste připravený pohrát. Okej, okay, mám to v ručce. Hele, ať prohraje nebo vyhraje, v životě se ten těma. Gůl nikdy tak nenadřel. Pojď mi. Stará bába by mi naprášila, vím. Pak, tak až budeš ležet na zemi, tak mě nebreč, jo? Spí při práci, jak nebreč. No, teď jsem to posral. Ten tvůj talián tady chci. Ale ne, teď proč? Tak se to dělá, brácho. Hej, Vito, no. Ukaž těm mizerům. Však jdu na to. A co by se stalo, kdyby s nás sejmul? Má stejnou šanci vyhrát, jakože někdy budeme mít brácho. Nikdy neskoušel. Jsem fakt nikdy neskoušel, že co by se stalo. Teď, Vito, chytni ho a doraž ho. Teď máš šanci. Klikáme, dorazíme. Teď, Vito, máš ho tam, kde ho chceš mít. Sakra dobrá práce, chlapče. Tady je tvůj podíl, Vito. Hej, bacha zde. Co tady sakra děláte? Vy si tady snad hodíte navzájem péra! Pojď sem, Skeleto, máš návštěvu. Už jdu. To bude ségra, ne? Ale nepojede nám zvuk. O, jede nám zvuk. Ahoj, Vito. Hej, Frankie. Jak se máš? Já dobře. Opravdu dobře, děkuju. A co jinak novýho? No, musím ti něco říct. Budu se vdávat, Vito. Madonna mia, tak to je skvělý. Fakt? Sice mě mohl nejdřív požádat o tvou ruku, ale jsem fakt rád. Vito, jsi ve vězení. Podívej se na sebe. Jak si tohle mohl dopustit? Hele, už jsem dostal přednášku od soudce. Další nepotřebuju. Tak raději se na to vykašli. Vito, ještě něco ti musím říct. Máma... A co jako? Co je s mámou? Je nemocná, Vito. Už se to táhne několik týdnů a pořád se to nezlepšuje. Hele, Frankie, zajdi k Joeovi. Schovává mi nějaký peníze. A sežení toho nejlepšího doktora, co můžeš. A zbytek, ten si nech jako svatební dar. Vito. Ne, vem si to. Já teď peníze nebudu potřebovat. Vypadá to, že už budu muset jít. Okay. Postarej se o mámu. Mám ji rád. Řeknu jí to. A díky, Vito. Ahoj. No, tak to je smutný. Máma nám onemocněla. Aby jsme v lochu. Tak jdem, Skeleto!
Jo, jdem čistit hajzly, jo. Jdem na to, lidi, teď si už jdem, konečně. Jsme se na to těšili a jdeme na to. No, super job. Ty vole, proč jste všichni tak stejní, to je divný. Nejste náhodou všichni rodina tady? Tady ten je sám. A nemohli by být třeba celý po dvou třeba, aby nebyla taková nuda, že bychom se tam porvali. Nějaký ten sparring tam. No uvidíme. Aspoň nám dají snad kartáček nebo něco. Kartáček na zuby, ano správně. Takhle by se nás asi... Takže ty seš nová uklízečka, jo? No, ty vole, jsme máme blízko. Tam je Tlusťoch. Tlusťoch nás za chvíli bude za chvíli taky srat. Tady to máš. Ať se hezky blízkaj a pohni sebou. Na to. Hej! Sklidněte se už, všichni! No tak to umím teda, no snad to bude rychlovka. Co, dva? A jo, oni tady jsou jenom dva. Dobře, jste strašně nekulturní. Nekulturní, Bude tam zpívat, když jdu do lidi nekulturní. To je super. No tak ještě jeden. No ten je trošku víc osranej teda. Pěkně to mizí, no. Dvě sekundy a už je to pryč, no. Co máš za problém? Pičo, začni drhnout, nebo uvidíš. Tak bych mu sekl. Kybl na hlavu a mrt mrt. Pojď za to. No, vyhči se pěkně v klidu. Ty nečum tam. Co mi řekneš? Tenhle je ještě špinavej. Vytrhni ho znovu. Samozřejmě. Pane. Malej pínis, velká držka. Jde to vidět. No, ví to, tak dělejme trošku, ať se můžeme to sprchovat a jít se tlustým hovorem. Tak, máme to? Tak, co mi řekneš? No, jasně, jdi se osprchovat. Ostatním prasatům pleskašel, pane, slíkni se a uhni. Byl bys tak laskav. Jo, ať uhne, hajzl. No, samozřejmě nám tady zbylo pár bastardů, kteří se tady budou mít asi hodinu. No, tak teďka bude nějaká cutscéna, ne? Super. Tak kde to vázne? Pohněte! Hej, Franky, máme tady jednu prácičku, která nepočká, chápeš? Co kdyby si se zašel na cigáru? Jo, jasně. Tak si to užijte, úchylové. Nebo to. Bože, buzeranti. Máš moc hezký zvyk, resavče. Kde pak si k ním přišel? Táhni, debile. Můj prdel zůstane pána. Můžeme to udělat. To je borec, vole, vidět ty oči. Ty byli fajn. Si. Mám lepší nápad. Divu mrdat svý kamarád. Jo, to by šlo. A nebo ještě lepší, pomrdej se sám smetákem. Smetákem? A je rýčem klidně, jestli chce železo. No, takže ukládání braňce. Proč bych se bránil a proč ho nemůžu zabít třeba? Mohlo to jít mnohem snadněji. Braňce. Jako mám se jenom bránit nebo je mám zrubat? Já nevím. Pohni, Johne, nemáme čas. Co když si budu jenom bránit? Zkusíme to. Když tak to střihnu teda. Tak jo, teďka to bude rychle. Ještě jednou pusím. No, špeku. No. No, super. No, ty půjdeš špekoune. Nice. Špekoune dole, tak teďka nějaký tady ten parchant. No a teďka se jako mám bránit nebo ne? Ten borec běžel pro bachaře, tak nevím, jestli se mám teďka bránit nebo ne. No jelikož už to mám v ruce, tak... Ten taky chodí nějak dozadu. Oh.
Pojď, pamatuj se. Zahrajeme si nahoděnou. Tak pojď, ozeď. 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 Co to? No, teďka až přijedou, ty vole. Hej, co se to sakra děje? A kde je Frank? Nevím, kde je Frank, ale zase zbijete na mě, zmrdí. Tak padej, však to znáš. Jo, a tohle ti přišlo dneska. Měl bych si to přečíst. Vypadá to důležitě. Máma zemřela, když byla Francesca u mě. Místo na doktora a svatební dar šly všechny moje prachy na pohřeb. To je smutné, no. A máme svoje vlasy konečně, jo? Pan Galante s tebou chce mluvit. Pojď se mnou. Rád tě zase vidím. A co se stalo? Irský mizerové si na férový boj netroufli. Pár jich včera skočilo na Pepeho. No, bylo jich víc než jen pár. No jo, ale tohle jim nemůžeme nechat projít. A co jste vymysleli? Pepe už to všechno vykoumal. Chtělo to trochu přesvědčování, ale O'Neill je sám v tělocvičině. Bachaři se tam nějakou dobu nedostanou. Dej mu jen pořádný výprask, polámej mu pár kostí, stejně jako to udělali ti hajzlové mě. Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Tak pojď za mnou. No, tak jako zlomím mu vás, no. Pokud by se bachaři vrátili dřív, dám ti echo. Dobře. Fajn, jdi na to. Jdu na to, šéfe. Ty vole, to je korba. Pojď, ještě. Pojď, série. Hej, O'Neill. To si s tebou vyřídit účty. Přesně tebe jsem potřeboval. To jo. Pojď sem, no tak pojď. Tak to asi nebylo. Děláš si srandu, zas budou dělat blbosti takový. No super, konečně. Zkus to znovu. Nevím, počkám až dají větší ráno, protože tady ty rychlovky, tyjo, to nemá cenu. No možná trošku. Tentokrát je bachaři. No, co jsi říkal? Co jsi říkal? Víc toho neumíš? Umím. Ani bys nečekal. Tentokrát tě dorazí. Jasný, však v klidu. Já tě znám. Jo, dávej mi tu rychlovku, rychlopálku mi dej. Já ti dám tady tu a tady ty to máš. No, tak co, už, čelo, koleno. Je to tam. Ještě ne. Kurva, fik, co seš tak rozčílený. Musíš se víc snažit, holčičko. Ježišmarja, to bude zas na dlouho. Boha. No, super. Aspoň něco funguje. No, super. No, paráda. No, ještě něco. A, nožík. Jenomže by to byl v armádě, ty vole. Tak asi ví, jak se pořádně postrat takovýho bastarda. Jo, jo. Drž hubu. No comment, no. Tohle mluví za vše. Vy to je pán. Nakonec to vyšlo. Nikdy nezjistili, kdo to udělal. Leo se postaral, aby mě přestěhovali do jeho cely. No a spíš to bylo apartmá. Život najednou začínal vypadat líp. Tak co, Vito? Co plánuješ, až vypadneš z téhle díry? No, nevím. Rozhodně se nevrátím makat pro Clementeho, tím jsem si jistý. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi, Alberto je strašné hovado a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Ale neboj se, ten se taky dočká. Pouštět chlapi do rodiny za peníze, jak nabízel vám, je proti pravidlům. Čeká ho hodně vysvětlování. Komu? Já myslel, že Clemente je šéf. Ty fakt nechápeš, jak to tady funguje. Hele, v Empire Bay není jen jedna jediná rodina. Jsou tři.
Každá rodina ovládá svou vlastní čtvrť. Existuje systém pravidel. A pokud dojde k nějaké neshodě, šéfové všech rodin se setkají, aby to nějak vyřešili. To je komise. Fajn, a co mám teď dělat? Jsem taky v průseru. Ne, ne, nic takového. Jsi mladý, chytrý a prokázal si, že umíš držet hubu. Jsi přesně ten typ chlapa, jakého by všichni chtěli ve své partě. Ale já ani nevím, kdo jsou ti ostatní. Kromě Clementeho jsou ve městě další dva šéfové. Jeden je Carlo Falcone, druhý Frank Vinci. Carlo je mladý a ambiciózní. Je to naprostej malbor. Je to nová krev, zatímco Don Vinci je muž cti, který respektuje staré způsoby. Vy ty chlapi znáte? No, dalo by se to tak říct. Jsem konciliér Franka Vinciho. Myslíš si, že normální dědek by měl všechno tohle? Poslouchej, Vito. Za pár měsíců mě pustí. A až budu venku, podívám se, co by se dalo udělat s tím tvým trestem. Pepe, pojď sem a ochutnej. Pepe, ochutnej. No, tak jsme ochutnali něco, ne? Snad tady dá, nám dá trošku, máme... Tak kapitola 7, no to jsem nečekal, vážně. A tohle je konec. No a ještě se, samozřejmě, pardon, podíváme. Ano, bude to vzpomínka na Francesku Potenzu. Toť vše ode mě. Doufám, že se vám tato epizoda vylíbila. Kapitola 6, což jsme byli ve vězení s Vitem. A myslím, že to bylo skrz toho pumpaře, jak jsme tam prodávali ty lístky, který nás jeden bonzl. A pak myslím, že Joe potom šel ho zabít nebo něco takového, něco po něm šel. Ale to je zase někde úplně jinde, v jiné části Mafie dvojky, kde se odehrávají jiné záležitosti. To je teda a loučím se s vámi u další epizody nebo kapitoly, tady u toho kapitoly 7. A díky moc za lajky, komenty a hlavně odběry. Zase nikdy. Čau.